U Oceánu se objevuje jedna zajímavá souvislost s koncertem skupiny Depeche Mode v Praze. Tak jako Depeche Mode je kultovní kapela, dejme tomu pro spoustu mládeže v západní Evropě, mohlo by se to stát i s Oceánem u nás? No já myslím, že ne, protože jsem na pár koncertech byl, s klukama z Oceánu jsme se o tom bavili a bohužel, nebo spíš naštěstí, Havrani, což je speciální název pro černé publikum Depeche Mode, se na koncertech Oceánu nescházejí, což svědčí o tom, že ty Havrani špatně slyší, ale Oceán hraje přesto dobře.